Dámy a pánové, vítám vás u další a sice šesté části gameplaye Mafie 1 Definitive Edition. V minulém díle jsme vykradli vilu, zmlátili služebnou a zjistili, že italský zloděj umí česky víc než anglicky. V dnešní epizodě se posuneme o kus dál v příběhu Toma, a.k.a. drožkáře mafiána, postaráme se o novej deal s kořálkou a zachráníme jednoho mafiánskýho páprdu. Pohodlně se usaď a jdeme na to. Tak pryč s tím. Slyšeli jste? Naležte to. Rád vás vidím, chlapci. Šéfe. Ty vole, ten jak tam nakráčel, kámo, pupkáč. Vyšlo to dobře, Tome. Dělo ten na nás už nic nemá. Získali jsme čas. Dokud nevyschnou zdroj. Ještě neházejte flintu do žita, šéfe. Sam říkal, že jsi na něco kápnu. Jo, a bude se vám to líbit. Vyděláme prachy a zároveň Morelovi skurvíme den. Dobrá, tak o co jde? Před pár týdny jsem posedával v doutníkovém salonu v Blue Tropics. Kde? Takovej malej bordel, jenom pár kumbálů s matracema na zem. Je to pánský klub, je tam skvělej bar. Zase Blue Tropics, ty vole, ty seš na tom závislej, Pauli. Jeden z těch chudebníků se tam vylil a vykládal holce, jaký má trable. Zaujal mě jeho trhlej přízvuk. Tlakal dokola a dokola o tom, jak si měl přijít na hodně velký prachy, ale grázlové, co pro ně dělá, na něj začali tlačit. Což dokládal rozbitým ksichtem. A zatáhnul z útratu? Leda hovno. Ale vyprovodil jsem ho ven a otáhnul za roh do bystra, aby trochu vystřízlivěl. Dali jsme se do řeči, až se mi ten vidlák představil. Jako Gates z Kentucky. Pašerák? Čas, svít, piškote. Lepší. Jeho tatík má pár palíren. Zkuste hádat, kdo je v těchto končinách jeho exkluzivní odběratel. Morello. A myslíš, že chce pálit mosty? Jo, pěkně jsem si ho zpracoval, šéfe. Dneska jsem veze další zásilku, ale všichni jeho lidi jsou připravení dát to nám. Stačí to na prdel. Jenom narafičit jako okrádačku. Já ti nevím, Pauli. Jak moc tomu chlapovi věříš? Morella rozhodně v lásce nemá. My ale nemáme na výběr. Za chvíli nám dojdou háky a budem v hajzlu. Co myslíš ty, Tome? Musíme nahradit toho Kanaďana. Jestli Pauli myslí, že to ten Gates zvládne, jsem pro. Kde je schůzka? Na tom velkém parkovišti v centru. Dobře, proveďte to. Ale tentokrát se vyserte na všechny kraviny. Vemte Karla a malýho Billa. Jasně, šéfe. S tím nákladňákem pak jeďte rovnou sem. Svít piško, to je zdarec ještě jednou, čus čus, jak se máš? Brašule, snažím se jako vždycky. O mě se nemusíte bát. To vím, od toho tu měj mám. Měj se Dargeli zatím, čágo bélo. Čágo bélo. Sám a malej Bill, na nás budou čekat ve městě. Ty vole, jsem se možná mohl ještě dohýlovat, ne? Už nemůžu vystoupit, no tak nic. Teď by to šlo? Jo, teď by to šlo. Šekára, aha, najde to. Tak nic. Tak jedem. Dobrý, Karlo. Vypadáš, jako by se právě posral. Neser. Velká chvíle, co? Konečně dostaneš do ruky železo. Hele, já s Donem strávil víc času, než vy všichni dohromady. Jasně, když jsi v káře čekal, než si užiješ s buchtou. Ty vole, tohle taky docela sviští, tady to autíčko. Jestli mě sebou nechcete, tak nemusím. Vážně, šéf se nic nedozví. Ne, ne. Šéf říkal, že jdeš, malý s velkou hubou. Jenom tak on je velký, on je velký na pupku, rozumíš? Nechci, aby si Gates myslel, že jsme poserové. Peppa Píku. Proč je vůbec Gates na Morella nakrklej? Když jsem Gates dorazil se zbožím, Morello na něj vyjel s novýma podmínkama. A při tom vyjednávání mu sám zlomil nos. Až Morello zjistí, že v tom jedeme, bude zlomený nos to nejmenší. Proto taky předstíráme, že ho obereme. Je, pak se Morello vrátí k tatíkovi a nakuká mu, jak ho skvérem u hlavy okradli. Přesvědčí starýho, že Morello ani nedokáže ochránit kupovaný zboží. Tak, dobrý, pak budou muset pryč ve městě hledat novýho kupce a mladej navrhne skvělýho chlapíka jménem Salieri. To je taková kravina, Tome. Pauli mi to vyprávěl už včera a teď je to snad ještě horší. Až šéfovi dohodíš každý je něčím správně. A nebudeš jenom vozit jeho prdel, tak můžeš začít něco žvanit. Do té doby drž hubu. Jo, když tě to uklidní. Až si tě Morello najde, nechoď si stěžovat. To myslíš vážně? To fakt myslíš vážně? Chlapi, nechte toho.
Kriste, pane. Jak malý holky, vole. Vole, dobře to valí, ty jo, tady ta kára. Slušný, taky docela vagón. Ale slyší to. Jak by řekla jsi, má to dobrý motor. Předjíždím zprava na Chorvata, rozumíš? Nebo velký holky. Jasný, musíš to něčím kompenzovat, správně. Tak trošku zbrzdíme zas. Poliší, dívej se. Bylo tak už. Jeď s tím ale jo, někam. Jeďte ty. Jsme tady. Dělám tady spoustu kšeftů. Hlídač ani nechtěl nějak moc. Vždycky zavře, než to vyřídím. Fajn, je to dobrý. Je to dobrý. Nic čeká nahoře. Tak jedeme. Nastupovat. Je, vole, tak trochu drifty, ne? Dobrý, jedna lékárnička v přízemí. Good to know. Vole, už to tady mapuju, ten terén, rozumíš? Když má někdo auto, tak má i práci. Od 9 do 5 je tu pusto. No tak, my práci máme a jsme tady. No jo, jistá práce to je. Měli bychom o tom Gatesovi vidět ještě něco, Pauli? Jenom to, že má rozmlácený frňák a bedny s dobrým pitím. Tak to je další náš člověk. Hápka. Tak to je náš člověk. Jistota, přesně tak. Přesně tak, naprosto, tamhle. Naprosto správně, Pepa Píku. Jakoby musíš to mít všechno v merku. Až se bude střílet, ať víš kam utéct. Pauli, rád tě vidím, kam. Jo, nápodobně, Gatesi. Doufám, že se všichni vyznáte ve whisky. Na to já žádný expert nejsem. Tome? Jo, je dobrá. Koštovačka z flašky, vole, ty jsi odborník. První splátka. Když to do nás zaujme, zafinancuje. Každá další větší než ta předchozí. Budou z nás pracháči, hoši. S fajn lidma, jako je Don Salieri, děláme kšefty vždycky rádi. Prosím, pozdravujte ho ode mě. Jasný. Teď už jenom celou dohodu potvrdit. Vole, očiklit. Ne, to je dobrý. Co je? Říkal jsem přece, že to musí vypadat jako zlodějna. Než s tímhle městem skončím, budu mít rypák jak paragraf. To nezeš, vole. S tou vatou, co schrábneš, si budeš moc zaplatit novej. No a už jedou další. Bacha! Bacha! Nazar, mate si, čau. Jež za 100 migany. A kde je moši? Vole, to je boj. Klid. Za dobrý klid. Jak se o tom sakra dozvěděli? Protože nedokážeš. Tak GTA to není, ale my se dělat nemusíš. Ber brokovinci, kámo, klasicky. Žeš, ale tak ty vole, ta brokovince má nějaký 3 náboje, to je docela useless. Oni prostě chtějí, kámo. Oni prostě chtějí, abys používal určitý zbraně v té hře, ale my jsme chytřejší, vole, my to umíme hrát eko. Chlapi pro mě přijdou. Běžte. Ještě. To tam vyčistíte, já tady s tím vaším drobkem přežiju. Karlo, ty se mnou do auta. Majdalfe, jak užíváš svátek, ne, brašule, jak to šlape, chlape. Tak dělej, budu tě krejt. Jo, to známe, vole. Co je? Doprovod nákladák. GTA 5 je lepší. Tak vole, GTA 5 je trošku jiný druh Gamesy, víš co? Jo, máme tady další. Tady. A tady není co, jakoby... Ještě další? No, tak tohle je docela mají dobrý tu další, pík, okámoše, Tome. Mají, máš to spočítany. Jsou tady další. Musím dobít. Ale vy se postarejte tam o ty šašky, já se postarám tady o ty. A už se nevedej. To je...
Hej, Denus prostě. Nikola si díky za flow, vítám tě mezi nás, ahoj, ahoj. Hele, reálně, co kdybych tady třeba stál a jenom čekal, než oni to všechno vyřídí, myslíš, že by to šlo? Kodle, díky za follow, vítám tě mezi nás. A díky za lajky. Ne, nejde to, Davide. Škoda. Škoda, no. Tak pítni, dělej. Ty vole, kámo, ale jako tak můžeš ho třeba, můžeš mě třeba krejt. No výborně, toto trvalo, ty vole. Na easy možná. Nejde to, jo. Nevadí. Přebíj si, vole, v klidu. Kde je ten týpek? Za kterým je z těch aut? Je za tím druhým, ne? Vole, já zase vlezu dovnitř, kamo, a dostanu sekec. Tak hele, hápka tady necháme, jo, zatím. Zatím je tady necháme. Tomáše Gana tady taky necháme. Hřej, vole. Ty vole, hlavně mi nechoď za sloup, šašku. Ne, nechci. Doufám, že to jsou naši. Ty vole, tak borci dostají dobrý. Borci dostají dobrý CRS. Tohle s tím nákladňákem neprojedeme. Musíme to uhasit. Najděte nějaký hasičák nebo něco. Hasičák. Na stropě jsou hasicí trysky. Stačilo by je zapnout. Dobrý klid, už jdu. Nějaký ventil. Ventil, jasný. Ty vole, kámo, tak tohle se mi ale vůbec nelíbí. No jistě. Dělej, píkni to. No vidíš, ani to nebolelo. Prej, vyřídili jsme je. To množní číslo, kámo, naprosto správně, no brácho. Prej, vyřídili jsme je. Borec, jak si tady přikládá zásluhy, dívej se na něj. Tak tady otočíme kolesem. Hele, vole, toč to, jsi taxikář, tak s volantem umíš, ne? To bylo. Tady si vezme porňáč. Kriste, pane. Můžu tady ma vylézt, teď už jo, ne? Hlavně, ať je ten chlast v cajku. Já pojdu. Ty vole, mám zmoklý kvádro, blbečku. Další, sejměte je. Věděl, že to není celý. Tady! O, ne, ne, kamo, tady chci. Ty vole, on mě to nenechá. Za tebou! Trhají tě na kusy! Trhají tě na kusy. Dobrý, no, tak takhle. No, vole, kdo koho dostal, blbečku? Kdo tady má granátky? Ty vole, to auto je zase dead. O, my tady stříme v pěti lidech do dvou, vole, a borci nás tady normálně mažou na chleba, děj se. Co mám dělat, vole? Uni. Ty vole, já se jdu vyhýlovat, ať se do klidu, kámo. Nemůžu uvěřit, že jsem to přežil. Já se nemůžu vyhýlovat, jo. Tak jako, oči, dobrý. Tady už by nikdo nemusel být, ne? Nebo bude ještě? Kamion F? Jaký kamion F, vole? Ještě? Ještě budeme fajtit, nebo co? Promluv si, dobrý. Splaš nějakou káru a hlídej mi záda. Jasný. Kámo, jak ti mám hlídat záda, když máš rozpáraný auto na hadraplán, vole? Jseš normální? Jak se sakra Morello o tom kšeftu dozvěděl? V tomhle městě je spousta práskačů. Teď ale hlavně dovést ten chlast do skladiště a nechcípnout přitom.
Já to věděl. Dělej, dělej, sílej. Máme další. Tak fajn. Trochu je zpomalíme. Jeden mrtvej. Ale auto furt jede, už ne. Dělej, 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 střílej, Pauli. Ty vole, ale tak střílej do jednoho auta, kámo. Důležitější je to jejich. No, ale ty dostaneš. Oni. Nabíjím si. Nabíjím si. Dobrý, dobrý, hoši. Chill. No, ještě jich pár přijede, hoši. Ještě jich pár přijede. Morelo na nás poslal další lidi. Po nákladňáku jede další auták. Střílej, střílej, střílej. Klid, teta. Co děláš, vole? Sam to bere přes sám. Ty vole, kámo. Tak to je docela sekec tady. Dobrý, dobrý, zvládám. Jo, takhle. Když nemáš dveře, tak si je prostě vyrob. Není problém. Nazdar Brumlajzi, zdáry. Zdáry, zdáry, čau tě, péro. Tak co už je líp, brašule? Oni se prostě nevzají, co? Ty vole, nemela, střílej do toho auta. Furt. Zdáry, zdáry, Brumlo. Všechno zvládáme, hoši. Už je to asi chill, ne? Nebo ještě něco vyjede? Trošku, ale žádný zázrak, tyjo. Jsi se dostal už docela daleko. Tak kámo, ale jako když to hraješ už po deváté, tak to není zas tak hard, chápeš? Myslím, že jsme já už se třásli. To jako trošku díky vím, co kde mám to dělat. Tak jedem domů. Teďka, uvidíme, teďka jsme tam, kde jsme ještě máme nebyli. Máme tam chlast. Hele, já vím, že to nešlo podle plánu. Ale chlast máme. To teďka jo. Jsme tam, kde jsme ještě nebyli. Dneska ho ale ty a já spolu dost odpijeme. Si myslím, i zasloužíme. Je to tam, oši. Veroniko, díky za follow, vítám tě mezi nás. To vypadá na 38. Chytli vás Morelovi hoši? Jo, šefe, ale postarali jsme se. Co ten kluk z Kentucky? No, ten to koupil do ramene. Ale má tu jej kořínek. Jakmile jsme vyřídili Morelovi vrahouny, tak zmizeli. Ten průser dá Gatesovým další důvod, proč se na Morela příště vysrat. No, tak teď se podíváme, jestli to vůbec stálo za to. Výborně. Detaily proberu s tatínkem Gatesem. Ale až tuhle lahodu začneme prodávat, budeme se topit v měďácích. Dobrá práce, synku. Že v měďácích, na vás všechny. Saludo. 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 Saluto. Kapitola dokončena. Jo, tady už je to pak slušný masakr, ty vole. Brumlajzi, mně přijde, že vy mi to říkáte po každé misi. Regulérně, každá další mise mi řeknete, že už to bude masakr. Tak se mi zdá, že za to Salieri konečně pořádně vzal. Spíš se chystal. Jenže pak skončila prohibice a s veškerým pašováním byl šmitec. Celá válka v okořelku byla najednou k ničemu. Trvalo roky, než jsme se zmátořili. Ale když jsme se otřepali, stálo to za to. Vzali jsme prachy, co nám zbyly z té kořalky a kanadský whisky a nalili je do nových kšeftů. Některý byli ilegální. Stavebnictví, restaurace, doprava, hazard. Šli jsme do všeho, kromě kšeftů s drogama. V 35. se začalo blízkat na lepší časy. Prachy se nám pravidelně sypaly. Já měl ženu a dceru. Sam Prodona šéfoval klubu. Dokonce i Paulí měl nějaký vlastní kšefty. Nebyl sice úplně nadšenej, ale jak bych to řekl... Spokojený. Jo, to je ono. A Salieri. Ahoj, Kájo, konečně čau, začal čau myslet na to, jak vystoupit z Morelova stínu. Třeba začít platit vlastní policajty, vlastní politiky. To je zajímavý.
Myslíte, že Salieri v 34. scháněl v politice šíbry? Může být. Proč? No, pár let nazpět si mravnostní podalo jednoho soudce za obtěžování nezletilé. Jako obžalovaný pak začal přiznávat různé špatnosti, jak se snažil uhrát dohodu. Přiznal ale také braní úplatku od Morella a toho vašeho Salieriho. Hrál to na obě strany a snažil se s obou vytřískat maximum, ale když na to Morello přišel, pohrozil mu, že zahrabe jeho děti zaživa do země. Pane bože, to byl ten chybějící dílek. Jak to? Morello se nás vždycky snažil nějak vytočit, ale nikdy ne tak, aby se to zvrhlo ve válku. Když zjistil, že si Salieri platí vlastní soudce, muselo ho to rozhodit, protože v 35. na nás vlítnul s plnou parádou. Teď přesně nevím, co bude, plete se mi to s misí Omertu, si ještě neměl, ne? Ty vole, nevím, kámo, mám pocit, že jo? Schlastala se do jemoty a hotovo. Ahoj, Tome. Zdravím, šéfe, jak se máte? Bo ne. Dobře, že jsi tu. Já se jaký myslím, Rufusy, no? Prosím, šéfe. Jedu k Pepemu na oběd. Karlo volal, že je mu špatně. Můžeš řídit? Jasně, šéfe. Jasný, vole, dročkář. Mám hlad celým jako životem. Tak jo, měl. Máš sebou železo? Jo. Myslíte, že bude potřeba? No, víš, jak to chodí. Poslední dobou je s Morelem nějaký klip. Tak jsem z toho možná jen trochu nervózní. Tak hoši, pauzička. Čur pauzička 2 minuty. Hned jsem zpátky a pokračujeme, jo, boys? Skočte si na záchod, skočte si pro něco dobrýho. Ať už na jídlo nebo na pití, nebo pro nějakýho vizoura, ať máte tematicky k naší gamesce. A za minutku dvě jsme zpátky. Tak, boys, pokračujeme v krasojízdě. Už byly ty diamanty? Zatím ne, brácho. Zatím diamanty nebyly. Mně ale teď budeš nahánět řidiče v trenkách. Řidiče v trenkách. Tak jo, vole, dobrý. Tak počkej, já si dám tady tyhle sluchadla, když už to dneska hrajem v těchhle, tak už si je nechám. Dáme Velos pod Péros a pokračujeme v krasé jízdě. Jo, to je frér v těch trenkách, diamanty budou po tomhle možná. Hele, jdem se na to mrknout, boys. Jdeme na to. Ty vole, kámo, ale tak tohle je jiný VIP, hoši. No jo. Mafiánský boss. Pustíš mě? Ne, vole, ty asi nevíš, koho vezu, blbečku. Uhni! Ty vole, to je řádnej koráb. Tak jak jdou kšefty, Tome? Vždyť víte, jak to je. Je to dobrý. Ano, to vím, procházím záznamy den co den, ale od té jisté chvíle. Vím, že kápo musí mluvit se svými lidmi přímo, aniž by mu do toho někdo další strkal nos. Myslím, že teď prostě jednáme s lepší sortou lidí. A mně se líbí jednat se všema těma hlavou na maco uplázíme. Cokoliv je lepší, než když se člověk musel během prohibice honit za kořalkou. Tohle je teprve začátek, Tome. Mám velké plány. A spousta lidí z nich bude mít Albi, hele, jsem rád za každou radu, brácho. Ale musíš to vždycky trošku neutrálně, nespecificky. Rozumíš, tak jak píšou kluci, borec v trenkách, diamanty a tak dál, tak dál. Buď skončí ve velkým baráku, nebo pod... Vypadni teta, vole, z té silnice, ty neumíš vystupovat z tramvaje, nebo co? Jdeš se jak deka. Ale musíš mít radost, trochu si odpočinout od Paulího a jeho zpěsilých pánů. Vejdu se tam. Rozhodně si líp popovídám, to vám musím nechat. To je mi jasné. Ale já sám a Pauli... Pořád jsme dost semknutý. Prožili jsme toho spolu hrozně moc. Jo, to mi povídej. Zvláštní vydání, přečtěte si, co je nového. Prej, líbí se mi, jak Andr řídí mafii. Don má doutník a Andr má tabáček. Takže říkat si, to je nikotin, to není tabáček. Rufusy, ale jako, rozumíš, tématika musí být.
To je Faro, to říkám za jeho kámo, to je konečně pořádná nějaká vole, jaký vozídlo. Jaký vozídlo. To bys dostal jiný sekec, kdyby tě slyšel. Ty vole. No Jezuši, tak já jedu, vole, ty tady jedeš zase s kočárem, vole, ze středověku. Bentley, to nebude Bentley, kámo. Myslím, že to bude rádoby nějaký Rolls, asi, podle toho předku. Co to je? Je to Rolls, ne? Tady s těma křidílkama, to je Rolls, vole. Je to podobné. Teď bude mega dobrá mise, hoši. Ty vole, každou další misi, co hrajem, tak mi říkáte, teď bude dobrá mise, teď to bude těžký jako kráva. A vole, pro mě je to těžký úplně furt stejně. Pro mě je to furt těžký, že Toyota, přesně, vole. Takovou mám v garáži, víš co. Čtyři zájo. Každopádně, jestli budu ujíždět před nějakou střelbou tady v tomhle autě, ty vole, tak jako bych potřeboval nějaký tlačítko na schovávání se. Peugeot. To je jako zvíře jak zvíře, no. Bugatti v 15. století, ty vole. Ještě víno? Hej, další víno, prosím, a rychle. Tohle víno si zamilujete, je to... Donne Salieri. Vítejte, příteli, vítejte. Rád tě vidím, Pepe. Ano, tak honem, náš host dorazil. Co máš dnes v nabídce? Má matka by byla poctěna, kdybyste zkusili její kaponátu. Excellent, bravo, bravo. Ne, asi zájem. Dovolte mi přisunout vám všichni, ano. Posaďte se, prosím. A k pití? Chianti. Chianti. Tohle jsem si šetřil pro vás. Bene, bene, bene. Řídím, vole, potřebuji čistou hlavu, ne? Jestli se tam jsou všechny auta v katalogu. Jsem rád, že se nesuchu, Tome. Sára mě opustí, když toho nenechám. Já vím. Ona vám to řekla? Ne. Já ji k tomu přeměl. Opilci jsou ledabílí, Tome. Nerad bych, abys udělal nějakou nevratnou chybu. Pro vás? Teď se budeš divit asi. Čekám na to dále. Nějaký zvrat. To je mistrovské dílo. Molto grazie, Don Salieri. Chvála od takového gurmána mě naplňuje radostí. Kdybys věděl, co jsem měl k večeři, tak bys mě gurmánem nenazýval. Ujíždět před střelbou nebudeš. Užij si tu misi teď. Už, vole, už to vidím, no. Ty vole. To střelba, debile. Angel, mohl mě nechat dopít víno. Hej, Salieri! Vylez ven, ať to máme rychle za sebou. Tvoje dobrou kůlničku na dřívím z toho udělali. Granát, jasný. To je z Lubacha. Fakt jo, Albert. Nice. Pěkný. Tak předním vchodem to nepůjde. Můžete chodit? Ne, dost rychle. Pěkně ty hochy přepadneme. Ty vole, kámo, tady 6 borců s Tomiganem a mi brokovnice s pistolkou, jo. Určitě, šéfe. Všechny je odprav, Tome. Dneska se nikdo z nich nevrátí domů. Dobře, šéfe. Okay. Jdem na to, šíp. Tome. Hlavně to vyřeď rychle. Pěkně dělej, mám čas. Tam,
Kde je ten Boris? Dole nebo nahoře? Dole ne. Já mám jenom pistolku, vole. Společně! Jsem brokovnici, dělej! Vyhýlovat! Pohodě, Rufusy, pohodě, pohodě. Angelo jde uličkou! Jdu do krytu! Dobrý, dobrý, dobrý. Musím nabít. Na tohle čekám už fakt dlouho. Ještě jeden, ještě jeden. Tu si pro tebe. Daddy, oh daddy. Dore Salieri! Šéfe! Vzduch je čistý! Šéfe, dělej, pojď. Granáty a ty lékárničky. Dobrý, dobrý, vole. Jsou všichni dead. Tomuhle říkám kuráž. Teď se mi zachránil prdel, Tome. Musíme jet, šéfe. Každou chvíli tu budou cajti. Jen musím popadnout dech. Odvezu vás zpátky do baru. Ne, do baru ne. Jedeme boj se, Rufusy. Ještě bude restartu, kámo. Ještě bude restartu, bráku. Ušel to na vás. Na nás, Tome. Mohl jsi tam umřít stejně jako já. Jo, já vím, šéf. Karlo, že je s nějakou šéfe. Paničkou v Holbrooku. Zajedeme se podívat, co nám tomu řekne. Tak, jedem, vole. Šlápni na to, Tome. Každá minuta, co Karlo ještě dýchá, mě vytáčí do běla. Jasně, šéf. Tak, vole, že jsi to udělal vevnitř, dětku. Že se mi ty svině odvážili hrápnout na auto. Zajo, ty vole. Hned, co jsme začali. Zajo to tady vyřešil. Daleko od stromu, co? Ty jsi to rozhrábl, Zajo. Na pohřbu synáčka se budu smát. Chudák jeho máma je vdova, Tome, a on ji teď zařídil úplnou samotku až do smrti. A co z toho bude mít? Pár chechtáků na fet a rozšlapnutej ksicht. Přesně, vole. Ale víš ty co? Já jsem za to rád. Jako regulérně, abych ty mise dělal radši sám, než tady s těma NPCčkama, protože na ně se vůbec nedá spolíhat. Proto mi říkají Don Zajo. Rozhodně to tak vypadá. Jasný, jasný, rozumím. Zkušenosti z IRL naprosto chápu, Zajo. Člověk ho vezme k sobě, přijme ho do rodiny a projeví mu respekt. A takhle, takhle se mu odvděčí. Jestli má prsty v tomhle, co dalšího jim napráskal? Tu farmu? Ty sásky? Pozor. To přepadení v garážích? Všechno to může být jeho práce. Všechno to může být bouda, vole. Všechno je to sen. Tak mi povídal, že dokáže spolknout rybku. Si naběhne za chvíli, já už držím hubu. Hele, hele, hele. Ty vole, dívej, jak umí utíkat. Šéfe, neměl bych jít radši první? Karlo na nás může čekat. Ne, Tome, chci, aby první i poslední, co ten šmejt uvidí, byl můj křik. Co to kurva? Zasraná prodejná svině. Radši se strašil. Funus, budeš mít se zavřenou rakví. Ty vole, dobajec. V pořádku, šéfe? Jo, jen jsem se spotil. Musím popadnout do těch. Pane bože, ten je kurva rychlej. Nenech ho utéct. Tady je top ten konec. Kdybych ztroskotal na ostrově, tak by mi ryby skákaly sami do ohně. Juri Bedes, díky za subscription na YouTube, vítám tě mezi nás, ahoj, ahoj. Chtějí mě zabít. No, taky vole, dostaneš do bečku. Hej, ještě jsme spolu neskončili. Kamu, ale sprintu. Tome, prosím, vysvětlím ti to. Nenech uprchnout, mám kver, nemám, tak to je super. Rozmysli si to, Tome, prosím. Hej, a proč ho vyklusáváš, ty jsi moje blázen? Všechno mu vysvětlím. Dělej! On ne, kamo, on nechce sprintovat. By mi zabil mámu. Jej? Musel jsem to udělat. To je broken. Přinutil jim. Máš to, vole. Je naživu?
To nevím jistě. Ty vole, kámo! Ježiši Kriste, kámo! Tak to je drsný. Je prej málo. Ty vole. Jsem v životě nedělal to, co on v trenkách. Mě zajímalo, jak to dělal. Zdá Sergio, jak to nesekáš, latin. Kdo to je? Salieri odkoukal ode mě. Počkat. To je podle tebe, ne, Zajo? Jo je, ahoj Gordy, jak se máš, kámo? Skoro jsem tě nepoznal. Co proved? Tvrdil jsi, že máš nějaký problémy v docích, ne? Jo, ale nic, s čím bych si neporadil. No, já se trochu poptal kolem. Tenhle hajzl plánoval stávku. A ty nejsou pro biznis nic dobrýho, víš? Pokud je, tedy nesvoláš sám. Přesně. Takže jsem se rozhodl, že odbory potřebují změnu vedení. Souhlasíš? Prej tomu se říká šlápnout do úsměvu. Tak a co? Kámo. Druhá věc. Proto jsem tady. Salieri je furt naživu. Čiže já to dneska všechno přečtu, jo? Po cutscéně. Zatraceně! Co se stalo? To zatím nevím. Lidi, co jsme tam poslali, jsou mrtví a podnik je nádry. Přestaň fňukat, snažíme si tu povídat. A co ten šváb Karl? Když jsme ho našli, měl hlavu rozšlápnutou jak meloun. Nic podobného jsem neviděl. Salieri mu zřejmě došlo, že to byla krysa. Sakra, v tomhle nemůžu pořádně myslet. Toho bude válka. Říkal jsem, aby zdržel hubu. Vyřešený. Ahoj, čau, BDS. Čau, čau. Co jsme zabili Peponeho? Jen to bude na očích. Co chceš, abych dělal? Vyřiď si pochůzky. Řekni všem chlapům, ať mají oči na stopkách. Dobře. Pošlu to ven. Hele. Hlavně se drž. Při zemi, bratříčku. Tého brácha, jo. Done Morello. Samiňo, čus, čus.